Dobře, tak ještě jednou. Čau, zdravím všechny. Hlásíme se z nového projektu. Tentokrát jsme ve skateparku Králův Dvůr, konkrétně Levín u Králova Dvora, to je městečko hned vedle Berouna. Takže jsme cca 20 až 40 minut z Prahy, v závislosti na tom, odkud vyjíždíte. Tenhle prostor jako takovej si vyloženě říká víkendovou skateovačku. Je tady prostě možnost si udělat piknik, zajít si do dobrých hospůdky. My jsme tady ten projekt dokončili někdy ke konci roku 2024. Za designem nestojí nikdo jiný než UU Studio. Rádi stavíme projekty, které jsou opravdu jako veliký, aby ty překážky na sebe nebyly nahňácaný. V určitý části můžou jezdit koloběžkáři, v určitý části můžou být malí děti, kteří si něco učí, a furt tady zbývá dost prostoru na to, aby se tady odehrával pořádný skateboarding a někdo tady pořádně diktoval. Hlavní dominantou tohoto projektu je tady ten obří betonový prostor, který je samozřejmě součástí skateparku. Zároveň je to streetballový hřiště. Za mě tady ten prostor vlastně odstřeďuje mnoho lidí, kteří ve skateparku často překážejí, což nemyslím špatně, ale přiznejme si, že to tak jako bývá. Druhá část toho skateparku je taková trošičku víc skateparková, řekněme, klasické prvky, které bychom ve skateparku očekávali. Třetí částí je samozřejmě tady to zvláštní betonový pódium, schody, PR7 manuálek, miniaturní hubičky a můj oblíbený prvek jsou rozhodně ty betonové rádiusy, které se nacházejí tamhle, protože kde na streetu se nachází rádius, který obsahuje coping. Tak závěrem vás jenom vyzývám, abyste sem dorazili. Budu rád, když nás označíte v nějakých nových tricích, které jste se naučili. Čau!